No není hotovo ještě, není hotovo. A teď přijdou ty horší věci. Tamhle to bude klouzat. No a tam je rybí výrazně rychlejší. Ty krávo, jak ho před to drcátko. A jdou po sobě jak jesky, viď, vole. On ježí ten Němec hrozně dobře. A ježí férově. Ale ten vždycky se přijde zimkou pozdravit, respektujou se, žádnou směňáru si neudělej. Takhle to má být. On může, tak už perou do cíle, ne? Jdete udělat chybu a... A on by dělal někde jako, ho utrhne tamhle kousek a teď ho se docvakne. Čum. Ještě kolo, jo? Ty krávo, tak to bude zajímavý ještě. Ještě jedno kolo. Ty vole, ujeli jim strašně, viď, vole, třetímu. Ani do prdele, nik v životě ne. Ty vole. Když jsem ho přijde s Trabantem Rožmitále. Ale jako jestli to podobně, jestli to... Ale s Buginou už ani nemám. To mi úplně kde jde. Ježí od malička jako Honza, no, to je bohužel. Taky to přijde, no, že už budou lepší, no. Hele, kde máme kafe? Napadej, vole. Je pravda, že už se nesměješ jako na začátku.